Tak, já bych vás chtěl přivítat po obědě na první odpolední sekci, kterou má další speaker, což je František Fuka. Františka Fuka, myslím, není potřeba představovat, protože kdo ho neznáte jako já z doby 8-bitových počítačů, kdy k vám doputovala po kamarádech kazeta s jeho Podrazem nebo Tetrisem dvojkou, tak ho určitě znáte buď z recenzí ze cinemy z 90. let, nebo později z filmu a jako tvůrce titulku, no a nebo pokud jste na sociálních sítích, tak už teda opravdu nemusím Frantu Fuku představovat. Takže máme ho tady a bude nám povídat o Lue. Tak dobrý den, slyšíte mě dobře? Jo, připadá jako, že mluvím jako ze studny. Dobře. Já se především chci velice omluvit, že já mám nějaký chycený záda, takže se pokusím sedět při tom, protože jinak bych asi zemřel. A to byste nechtěli určitě, většina z vás. A budu vám povídat něco o jazyku Lua, což je, takhle, já začnu trošku oklikou. Já jsem vždycky rád programoval, mě to bavilo už někdy od, já nevím, roku 1979, nebo když jsem začal programovat. A i dneska, když už to programování probíhá jaksi jiným způsobem, tak mě opravdu pořád baví si sednout k tomu a začít do toho mlátit nějaký kód a ne připravovat si předtím nějaký tuny papíru a nákresy a něco si rozmýšlet. A za tu dobu, co programuju, tak jsem programoval v desítkách programovacích jazyků a na většině z nich se mi prostě něco nelíbilo a pořád jsem hledal nějaký nový a nebál jsem se zkoušet i úplně jako opravdu hodně bizarní věci, takže jako zkoušel jsem třeba i Haskell. Tam. Raz, dva, teď už zase je. Je to lepší? A rozuměli jste, asi moc řvu, ne? Ne? Ne, dobrý. To je takový zvláštní psychologický pocit, jak mě mate, že se ten můj zvuk ke mně vrací o třetinu vteřiny zpožděný a připadám si jako ve vesmíru nebo někde. Takže rozuměli jste tomu, co jsem říkal předtím, nemusím to opakovat, dobrý. Takže prostě programoval jsem v různých jazycích a opravdu i v takových těch hodně bizarních a potom někdy před nějakýma 5 lety jsem náhodou narazil na tu Lua, což tehdy bylo propagovaný, jako že to je jazyk, který se dobře používá k tomu, aby v něm napsal nějakou vyšší logiku, nějaký aplikace, která je napsaná třeba prostě v C-čku nebo v nějakým nižším jazyce. A postupně, jak jsem zjišťoval, co ta Lua vlastně umí, tak mě docela překvapilo, kolik toho umí a jak je originální. A v podstatě posledních 5 let programuju de facto všechno, skoro všechno, co dělám, dělám skoro výhradně v Lua. Akorát, když teda dělám nějaké věci, které opravdu musí být hodně multiprocesorové a s hodně serverů tam je a takovéhle věci, tak to dělám v Erlangu. Ale z toho Erlangu stejně volám tu Lua kvůli té logice a vyhovuje mi to. Takže a překvapilo mě, kolik lidí třeba jako ví, že ta Lua existuje a říká si, no to je prostě nějaký další interpretovaný skriptovací jazyk, kterých je tady spousta. Třeba v tom i něco programujou, ale v podstatě jim unikají ty základní věci, ve kterých podle mě, já vím, že je to hodně odvážné tvrzení, ale myslím si, že ta Lua má prostě jistý věci implementovaný způsobem, který nejsou v jiných programovacích jazycích. Krátce, Lua letos oslaví 20 let své existence. Vyslovuje se to teda, není to zkratka, není to L-U-A, to jméno je Lua, znamená to portugalsky měsíc, proto ta značka je takováhle. Vymysleli to v Brazílii a odvážil bych se tvrdit, že většina z vás už se dostala do nějakým způsobem do styku s Luou a neví o tom. Já bych začal takovým vděčným obrázkem, nezačnu, protože nějak to nefunguje z nějakého důvodu, moment, jo. Tohle to asi většina z vás zná.
To je textovka z roku 1992, textovka, klikací adventura, jak se tehdy říkalo. A já nevím, jestli to je dobře vidět, vidíte ten nápis nad tím vchodem, ono to je asi moc tmavý. Tam je napsáno Scum bar, ten bar se jmenuje Scum a je to takový, byl to takový interní vtípek těch programátorů, protože Scum byl ten jejich speciální skriptovací jazyk, který si napsali, aby v něm mohli psát tyhle ty klikací adventury. No a když přijdete do toho samého baru v novějších pokračováních té hry, tak ten bar je přejmenovaný a jmenuje se Lua Bar. Protože posledních 15 let LucasArts ty klikací adventury už psal v Lue. To byla jedna z věcí. No a tady mám, v čem například je Lua použitá. Když třeba píšete skripty ve Wiresharku na odchytávání paketů, tak to je Lua. Když píšete filtry v Adobe Lightroomu, tak to je taky Lua. FAR File Manager, Celestia, nějaký simulátor hvězdné oblohy, tak je skriptovaný v Lue. V různých web serverech je Lua přímo zabudovaná, že ji můžete používat na skriptování těch serverů. Databáze Redis je zajímavá tím, že můžete, jak si klient může do té databáze poslat kusy kódu v Lue, který se potom tam lokálně na tom serveru provádějí a používají se k tomu, aby se selektovalo něco z té databáze. A v současné době Wikipedia pracuje na tom, aby svůj templateovací systém předělala do Lua, protože zjistila, že bude pro ně výhodnější při té jejich zátěži. Dokonce i existuje hardware, který má Lua v kalkulačky od Texas Instruments, se dají programovat v Lua. A když jsme takový ty roboty od Lega, taky můžete programovat v Lua. Potom, jak vidíte vpravo, tak byla v ní napsaná spousta her v Lua. Kdy zase mluvím o tom, že samozřejmě, když máte World of Warcraft, tak to, že se tam vykreslují nějaký polygonové postavičky, to samozřejmě není napsaný v Lua, to je prostě v nějakým v uvozovkách normálním programovacím jazyce, ale ve všech těchto hrách je používaná ta Lua k tomu, aby řídila nějakou takovou tu vyšší logiku, která už jako se nemá co starat o nějaké alokování paměti a tyhle ty věci a jde tam opravdu o to, abyste mohli si hrát s tou logikou a s těma algoritmama, co možno nejsnáze. A potom nakonec je několik herních engineů, ve kterých si vyrobíte hru v Lua a ono vám to z ní potom třeba vyexportuje na všechny možné mobilní i stolní platformy a i do HTML5 stylu. Pár základů. Jo, ještě taková odbočka. Já bych rád, já tady mám, že samozřejmě něco přednesu a potom budu očekávat, že se budete ptát, protože vám spousta věcí, které jsem řekl, bude připadat divná a nesmyslná. Takže nebojte se opravdu, kdykoliv v průběhu toho, jak mluvím, přihlašte se a já jako vás rád vyvolám a položte mi svůj dotaz, protože to znamená, že to vykládám blbě a že tam je potřeba něco dovysvětlit, tak se opravdu nestyďte, je mi jasný, že to bude jako nával moc najednou, co já tady budu říkat. Lua je teda skriptovací jazyk, který píšete v normálním textovém editoru a on se potom nějak interpretuje. To není úplně striktně pravda, protože on se před tím interpretováním přeloží do bytecodu, který se potom interpretuje, ale pro většinu normálního používání je tenhle ten proces transparentní, takže o tom ani nevíte, že se z toho nejdřív udělá ten bytecod a až ten se potom interpretuje. Lua je velice malá. To, co tady vám budu dneska ukazovat, tak všechno běží jenom v tom základním Lua interpretru s jeho základníma knihovnama, což všechno dohromady má pod 200 kilobajtů. To znamená, že není problém používat ji i na zařízeních, kde s jinými skriptovacími jazyky vyššími by byl problém z hlediska kapacity. Lua je snadno rozšiřitelná logicky, protože bývá hodně používána k tomu, aby buď tou Luou se rozšiřovaly nějaké existující aplikace, nebo naopak, aby k té Lue se přidaly nějaké další knihovny, které ta Lua potom jenom ovládá. Lua je velice rychlá, patří k nejrychlejším interpretovaným jazykům. Možná potom vám řeknu trochu o tom, co konkrétního jsem s ní dělal, jak jsem udělal třeba hodinky, které jsem programoval v Lua.
A pokud by vám to nestačilo, tak existuje Lua Just-in-Time Compiler, který prostě tu Lua transparentně pro vás kompiluje do nativního strojového kódu té které platformy a to je potom rychlý jako hodně, třeba rychlejší než C-čko. Lua je taky jednoduchá, dalo by se říct, až minimalistická. Takže já jsem si tady připravil seznam toho, co Lua neumí. Lua neumí objektově orientovaný programování, Lua neumí žádný složitější klasický struktury, jaký znáte z programovacích jazyků, jako jsou pole, množiny, záznamy a podobně. Neumí pracovat se souborovým systémem, neumí pracovat s internetem, neumí žádné takové ty inteligentní protokoly, jako XML, HTML a tak dále. Samozřejmě neumí grafiku ani nic podobného, neumí kódování textu, neumí multitasking a tak dále, ale v nové verzi umí GoTo, k čemu se dostaneme za chvíli. A přesto většinu z těch věcí, které jsem tady vypsal, že Lua neumí, tak já v Lue používám. Bych vám tady ukázal první krátký příklad. Kdy tadyhle vidíme, tady jsem napsal takové demo, které samozřejmě jako všechna demo je nesmyslné, ale snažil jsem se nějak... Simulujeme si nějak jako velmi bizarní banku, ve které jsou tři účty, je to takovýhle kratičký programek, tady nainkludujeme nějaké moduly a teďka tady si nadefinujeme, tady si uděláme, vypadá to jako pole a do něj si dáme tři položky, to znamená vytvoříme tři nové objekty typu account, tady vždycky vidíme jméno toho účtu a v jaké měně ten účet je. To víceméně vypadá klasicky jako v obvyklých programovacích jazycích. Jako v obvyklých programovacích jazycích tady vidíme cyklus, který bere postupně jeden z těch tří účtů, postupně ty tři účty jeden po druhým. Na každý ten účet tady objektově orientovaně uloží 100 jednotek té měny. No a potom pro každý ten účet vytvoří task, přidej nový task, který vypadá tak, že se opakovaně vybírá z toho účtu náhodné množství té měny od 1 do 20, pak se počká, podle toho, kolik se vybralo, tak se počká ten amount vybraný lomeno 10 sekund, pak se vytiskne, kolik na tom účtu zbývá a to se opakuje pro každý ten účet tak dlouho, dokud na něm je více než 0 peněz a pak se vytiskne, že účet je vyčerpán. No a a poté, co tohle se všechno doběhne, tak se to všechno spustí a spustí se to tak, aby ty tři účty běžely jaksi multitaskově nezávisle na sobě. Jo, takže jak vidíte, v podstatě vypadá to jako, že současně tam běží to odebírání z těch tří účtů paralelně. Ubývají, až se to vybere. Vidíte, Franta dopal nejhůř. A to, co se vám pokusím dneska demonstrovat, je, že tady to vypadá, jako kdybych tam používal objektově orientované programování, jako kdybych tam používal multitasking, ale Lua nic z toho nemá. A já jsem si to nadefinoval tady v těch knihovnách, které tady vidíte, a tyhle ty knihovny jsou napsané v čistý Lue, opět. Není k tomu potřeba žádný C-čko, žádný kompilování, ničeho. Tak, takže teďka začneme, zatím žádné dotazy, asi nemáte k čemu zatím, dobře. Teďka takový ty základy, tohle to asi všechno znáte z jiných programovacích jazyků, 1 plus 2 krát 3 je 7, protože to má to správně, má násobení přenos před sčítáním. Tohle 3x3 je 9, matematická knihovna kosinus z 0 je 1, 3 plus 3 se rovná 7 je boolínský výraz, který jehož hodnota je boolínský true, není true, kecám, trochu jsem se zmýlil, jehož hodnota je false, 666 je větší než 69, ano, hodnota je true, funkce type čísla 13, výsledkem této funkce je string number. String formát funkce nějakým způsobem formátuje, zase asi podobně, jako znáte z ostatních skriptovacích jazyků. String 1 plus string 2 je trochu chyták. Výsledkem tohle je číslo 3, protože plus v Lue sčítá čísla, nikoli v stringy. Na sčítání stringu je jiný operátor. Ta jednoduchost té Lue se začíná projevit už třeba, když začneme tím boolínem. Tady vidíte ten jednoduchý kus kódu na začátku.
tam, kde má být boolean, třeba když používám if, tak ten výraz nemusí být typu boolean, ale jakéhokoliv typu. A všechno, kromě nil a false, je pravda. Je to prostě zcela jednoznačný, nemáme tam žádný problémy, prostě jestli nula je true nebo false. Nula je vždycky true, prázdný string je vždycky true. Jediný, co je false, je buď explicitní false, nebo nil. Tím vyhodnocování and a or je, se, možná byste mi mohli pomoct, já občas budu tady popisovat nějaké věci, které asi jako znáte a já nevím, jak se ty věci správně jako jmenujou, protože já nemám teoretickou průpravu v programování. Jak se jmenuje to, že se logický výraz vyhodnocuje jenom potud, dokud není jasné, jaký je jeho výsledek? Jde o to, že když napíšu, tohle je často používaný idiom v Lua, pokud proměná výsledek před tímhle provedením příkazu už má nějakou pravdivou hodnotu, tak v ní ta pravdivá hodnota zůstane. Ovšem, pokud ta proměná výsledek je nil nebo false, tak se do ní umístí tady tato druhá hodnota. Jo? Tady ukazuju, že prostě ten and a or operuje taky s hodnotami, které prostě nejsou jenom boolínský. Analogicky, dejme tomu, že mám v proměnný x mám nějaký číslo a chci spočítat hodnotu 100 lomeno x, ovšem mám problém, kdyby x bylo náhodou 0, tak mi dojde k dělení nulou, takže to můžu vyřešit tímhle způsobem. Tato divná značka, to je nerovná se, a takhle píše nerovná se. Takže výsledek bude, pokud x je třeba 1, tak výsledek bude 100, ovšem pokud x bude 0, tak výsledek bude false, protože se skončí tady rovnou na tom x nerovná 0. V řetězce, a zase podle očekávání, můžou se psát dvojitý stringy, jednoduchý stringy, může se řetězec označovat takhle. No. Ano, pomocí téhleté konstrukce můžete naemulovat to, co znáte z jiných jazyků, jako ten otazník operátor. Což je jedna z věcí v Lua, že ona je taková minimalistická, že v podstatě vám nabízí jako ty úplně nejzákladnější věci, pomocí kterých vy, pokud chcete, si můžete nadefinovat ty složitější věci, ale defaultně je tam nemáte, jako třeba ten ternární operátor. Takže stringy, takhle, taky se dají stringy označovat třeba takhle. A těch rovná se tady může být libovolný počet. To znamená, že není problém, že já můžu jaksi kvotovat string uvnitř kvotovaného stringu, a případně to generovat nějak programově, což se záhy dostaneme k tomu, proč je tohle to dobrá věc. Sčítání stringů, jak jsem říkal, není plus, ale takhle dvě tečky. Takže tady ahoj plus mezera plus lidi, vznikne ahoj lidi. Takhle se dá escapeovat speciální znaky, dávat tam hexadecimální kódy. String, Lua nemá nic jako binární kus něčeho, na to se používají stringy. String je prostě binární kus něčeho, není problém, že v stringu jsou byty nula, je to Lua úplně jedno. String je prostě série bytů, a že ta série bytů se třeba dá nějak interpretovat jako, že to je Unicode, to je opět Lua úplně jedno. Prostě jsou to pro ní jenom byty. Když počítám dílku stringu, tak mi to spočte počet bytů v tom stringu. To znamená, že když tam mám větu dědeček šišlá, tak mi to nebude souhlasit, protože ty písmena v tom Unicodu některý mají 2 byty. Proměný asi podle očekávání x rovná x plus 100, nemá to zase takové ty speciální operátory plus rovná se, minus rovná se, musíte to takhle vypsat. Několik přiřazení najednou, tahle ten řádek přiřadí jedničku do proměnné malá x, dvojku do proměnů velká x, což je jiná proměnná, záleží na tom, jestli je velký nebo malý písmeno. Pomocí tohle multipřiřazování se dají i prohazovat obsahy proměnných, takže tohleto přiřazení prohodí obsahy proměnných x a y a do proměnný z dá nil, což znamená, když do proměnný dám nil, tak ta proměnná přestane existovat. Takže když dám vytisknout obsah neznámé proměnné, která není nadefinovaná, nedočkám se žádné chyby, ničeho takového, prostě to má hodnotu nil. Je to zcela jednoznačný. Lokal asi taky není nic, co by z vás překvapovalo, udělám si blok, buď jako do end, nebo v rámci funkce, lokal x rovná se 1, vytisknu x, to x není známý nikomu mimo tenhle ten blok. Opět funkce, zase první řádek, nic, co by vás překvapovalo, součet x, y,
funkci sum x y definuji jako, že vrací hodnotu x plus y end. Ty středníky by tam ani nemusely být. Můžu to napsat na jeden řádek bez těch středníků, je to čistě pro to, aby se k tomu lépe orientoval ty středníky. Teď začíná být zajímavý trošku už, že Lua, i když na to nevypadá, je v podstatě hodně funkcionálně orientovaný jazyk. A znamená to, že tady třeba nadefinuju funkci, kterou nijak nepomenovávám, nadefinuju funkci, která má parametry x, y, její definice je, že vrátí hodnotu x plus y, konec té funkce. A tady tu funkci, kterou jsem tady nadefinoval, tak okamžitě zatím tu funkci zavolám s parametry 10 a 1. Výsledkem tohohle je, že se nikde prostě neobjeví nějaká pomenovaná funkce a vytiskne mi to 11. To taky znáte z jiných jazyků. Zajímavý je, že já samozřejmě můžu tu funkci, ta funkce, kterou nadefinuju, je hodnota jako každá jiná. Stejně jako mám číslo nebo string, tak mám funkci. A s tou funkcí můžu dělat všechno jiné, co můžu dělat s jinýma hodnotama. Takže tu funkci můžu bez problémů přiřadit do proměnný. Můžu napsat sum rovná se a definice té funkce stejně, jako byla tady předtím. A zajímavý je, že v Lua tohleto, když napíšu, tak to je úplně totéž, jako když napíšu tohleto. Lua vůbec nemá mechanismy pro to, abych definoval pojmenované funkce. Když napíšu tohleto nahoře, tak to je jenom syntaktický cukr, jak se říká, a převede se to přesně do tohohle. Takže prostě se vytvoří proměna jako každá jiná, do ní se uloží funkce. Ještě jsem nezmínil, proměny nemají žádný typy ani deklarace, do jakýkoliv proměny se dá uložit cokoliv a může se to jakkoliv měnit. No. Když je sečtu, tak to napíše, že, no konec konců se můžeme podívat, že, od toho tady máme počítač. Dám proměna f, rovná se function prázdná end. Když dám vytisknout, teď jsem v interaktivním módu, takže tady to umí, rovná se f, vytiskne hodnotu f, napíšeme, že to je funkce s nějakým identifikátorem, což je teda to číslo udává, kde v paměti konkrétně ta funkce je, jenom abych rozlišil dvě funkce od sebe. No a když zkusím vytisknout f plus f, tak si myslím, že mi to napíše normálně, že funkce se nedají sčítat nebo něco podobného. Jo? Pokus provádět aritmetiku s funkční hodnotou. Samozřejmě, kdybych dal, můžu udělat f rovná se a zavolat tu funkci s parametrem 123, tak to nevypíše nic, jo? Protože takhle, kdybych to přímo jako vytisk, takhle. Jo, ano, tak to, ono to výsledkem té funkce je nil, každá funkce musí mít nějaký výsledek, tady je to nil, a já, ale specialita je, že když vytisknu nil, tak se nenapíše nil, ale napíše se prázdno, takže počkejte, jak bych z toho dostal ten nil. Takhle zkusíme. Cože? No jasně, no ano, k tomu se dostaneme. Tam je zase někdo napřed, ten, který mi narušuje výklad. Metatabulky ještě nechme teďka. Já se vám tady, musím vám říct tyhle ty v podstatě nudné věci pro začátek, protože z nich potom začnou vycházet ty zajímavější věci. Ještě teda specialita volání funkcí, může se vynechávat ta závorka, když je argumentem funkce jenom jeden string, tak to můžu napsat takhle, když je argumentem string, argumentem jenom jedna tabulka, tohle je jedna tabulka se dvěma položkami, tak zase nemusím psát kolem toho ještě tu závorku, což se později ukáže, k čemu je tohle to dobré. Funkce mají to, co znáte z jiných jazyků jako closures, v Lua se tomu říká up values, což je velice vychytaná věc, která jako teprve mi před těma pár lety jako pořádně osvětlila, v čem je ta zajímavost a výhodnost funkcionálního programování. Znamená, že já tady nadefinuju globální proměnou x, do ní dám sedmičku, pak nadefinuju funkci nazvanou fn1, která má jeden parametr y a vrací hodnotu x plus y. A tu i hodnotu x vezme tady odsaď, protože byla nadefinovaná, a když to nadefinuju tu funkci fn1, tak součástí té definice funkce je nejen ten výpočet, který musí udělat, ale taky ta hodnota toho x v té podobě, jakou hodnotu měla ve chvíli, když jsem tu funkci definoval. Takže já, když tuhle funkci nadefinuju, potom tady bych to x změnil a potom bych zavolal tu funkci v tu fn1, tak ona furt bude mít tu x v té hodnotě 7, což je jako velmi signifikantní věc, pomocí který se dají dělat velmi zajímavé věci, které znáte z jiných funkcionálních jazyků. Tady k tomu mám příklad krátký.
A teď ho tady nevidím. Jo. Tenhle ten krátkej, že takhle nadefinuju funkci. Mám funkci, která se jmenuje newAdder, a kterou, když zavolám, tak ona vytváří nové funkce. To je funkce, která vytváří nové funkce. Zase nevím, pro kolik z vás je takovýhle koncept jako bizarní. A pro koho z vás je bizarní funkce, která vytváří nové funkce? No, tak to budu mít co dělat. Tak to nejste funkcionální programátoři, ano. Takže já zavolám tady do poroměrné adder 100, uložím funkci, která přičítá 100. Do proměnné adder 10 uložím funkci, která přičítá 10. A pak vytisknu adder 100 zavolané s parametrem 7, adder 10 zavolané s parametrem 1, adder 100 zavolané s parametrem 123, což asi, protože jste počtáři, tak určitě víte, co to udělá. Vytiskne to 107, 11, 223, jak jste očekávali. Jo, je zajímavý, že tady vytvořím dvě různé funkce, pomocí této jedné definice, a ty funkce se liší v tom, že každá má jinou tu up value pro to x. Jo, je tenhle ten koncept jako přibližně jasný. Já vím, že to je asi trochu jako mind twist pro vás, pokud jste tohleto nikdy neviděli. Tady prostě funkce newAdder má v sobě normálně lokální proměnou fn, do které přiřadí funkci s jedním parametrem, která sečte x plus y, přičemž to x je tady hodnota té funkce o úroveň vejš, a vrátí to tu funkci, kterou to tadyhle nadefinovalo. Jo? A tímhletím prostě si můžu jednoduše tady si udělat adder 7 rovná se new adder 7, tím vytvořím funkci, která mi přičítá 7. Tohle je samozřejmě triviální příklad, který je nesmyslný, nebo nevím, jestli někdo z vás přijde na případ, ve kterém by tohle byla užitečná funkce, ale asi máte představu, co zajímavého se s tímhle dá dělat. A tím se dostáváme k té zajímavé věci, že k tomu, jak je ta Lua různě zajímavě upravitelná. Já si znova teďka vlezu do interpretru. A teď udělám tohleto. Teď udělám cyklus, který asi zase ta cyklus od 1 do 50, jdu, vytiskni i end. Vytiskne čísla od 1 do 50, nic zvláštního. Teďka provedu funkci, kterou mám tady v souboru, která se jmenuje, myslím, nějak takhle. Jo, teď jsem provedl jsem nějaký kus kódu, který mám zvlášť v souboru, a znova provedu tu funkci od for i se rovná 1 do 50, do print i. Jo? A vidíte něco zvláštního? Já jsem předefinoval funkci print, kterou Lua má, aby fungovala jako normální print, akorát když má tisknout 42, tak místo toho napíše 42. A jinak funguje úplně jako normální funkce print. Čehož jsem dosáhl úplně jednoduchým způsobem. No. Ano. Cože? Ano, a je to právě tamá eval, že se vám z toho budou oči protáčet. To, k tomu se dostaneme. Jako to má. V podstatě Lua má jenom eval. To je taková jako zajímavost její. V podstatě jako ona, to, že vůbec jako zadáte kus kódu dolů, tak se vlastně provede eval na ten kus kódu. Jako nemá to, eval se nijak neodlišuje od prostě toho, čemu říkáme kompilace třeba v jiných jazycích. Ten crazy print, jak jsem teďka, který takhle, ten vypadá úplně normálně takhle, protože print, funkce print je úplně normální globální proměna, ve který shodou okolností je funkce, která tiskne. Takže co já udělám? Já si udělám lokální proměnu oric print, do ní uložím tu hodnotu té původní funkce print, no a pak nadefinuju normálně doproměný print, přiřadím úplně novou svoji funkci, tím změním fungování funkce print. Tohle to znamená, že prostě má libovolný počet argumentů, jako může mít print libovolný počet argumentů. A teď se podívám, jestli první z těch argumentů je 42, tak pomocí té originální print funkce vytisknu 42 a v opačném případě zavolám tu funkci originální s těmi originálními parametry. To je celý, takhle si předefinuju print. Chápete, jakou výhodu tohle to má, když třeba, já nevím,
si debuguju něco na nějakým externím malým zařízení, na nějakým mikroprocesoru v Lua, tak si tam prostě debuguju to nejdřív na PCčku, pak to překlopím do toho zařízení samotného a akorát v něm předefinuju funkci print, aby netiskla normálně, ale aby mi tiskla třeba na sériový port, abych si to mohl někde odchytávat zase nazpátek. Lua má pouze 22 rezervovaných slov, tady vidíte i to go-to slavné, které teďka nově dostala. A myslím, že většina z těch slov asi vám bude jasné, co dělají a jak mají fungovat. Všechno ostatní, co v Lua vidíte, jsou funkce. To znamená, že to jsou funkce uložené v nějakých proměnných, které můžu buď smazat, nebo si předefinovat, případně uložit do jiných proměnných, prostě upravit si tu Lua, jak chci. No a teď se dostáváme konečně, tohle to bylo nutné a teď myslím, že začíná jako to správné maso, kdy se dostáváme k tabulkám. Já jsem se zmínil o nějakých těch typech, co Lua má, to je boolean, to je speciální typ nil, to je číslo, kdy se zase neodlišují se různé typy čísel, prostě jenom typ number, typ string a v tom, jak zjistíte, to jsou všechno jako jednoduché typy, všechno ostatní, co chci ukládat, se dělá pomocí tabulek. Opravdu skoro všechno. Jsou tam teda nějaké výjimky, ale berte jako, že všechny komplexnější struktury, objekty, pole, množiny, všechno se dělá pomocí tabulek. Tabulka se deklaruje tímhle způsobem, že máte v tabulce prostě nějaké položky, které mají své klíče a ty klíče mají své hodnoty. Tyhle ty první dva řádky jsou zcela ekvivalentní. Zkrácený zápis je tenhle ten druhý řádek, že vytvořím tabulku s dvěma položkami, klíč X bude mít hodnotu 100, klíč Y bude mít hodnotu 200. Ty klíče mají typ string. Kdybych to chtěl napsat jako standardním dlouhým zápisem, tak to napíšu takhle. Kdybych chtěl, aby ty klíče i hodnoty můžou být jakéhokoliv typu a může to být libovolně mixované v té tabulce. Opravdu úplně libovolně. Třeba typ klíčem v té tabulce může být funkce. Nebo hodnotou té položky může být další tabulka vnořená. Opravdu se to mixuje úplně libovolně. Pokud ty klíče jsou něco jiného než standardní stringy, tak se to musí zapisovat tímhletím složitějším zápisem, kdy tady prostě v hranatých závorkách přesně vypíšete tu hodnotu toho klíče. No. Dá, protože Unicode je normální string. Jak jsem říkal, string je prostě řetězec nějakých bajtů a řetězec nějakých bajtů rozhodně může být prostě i hodnotou klíče, i hodnoty. Opravdu úplně jakýkoliv hodnoty, říkám, dá se prostě nadefinovat funkce a ta definice funkce se použít jako klíč v té tabulce, což vám může připadat bizarní, ale má to svá prostě použití. Protože ty tabulky, těma tabulkama se v Lua dělá opravdu úplně všechno, tak kolem těch tabulek, i když jsou v podstatě jednoduchý, tak je spousta zase takového toho syntactic sugar, aby se některé jako základní věci v nich daly psát triviálněji, což je jednak tenhle ten zkrácený zápis, když klíče jsou takovéhle jako standardní nějaké stringy a standardní zápis, pokud klíče jsou integery, který začínají jedničkou a zvětšují se po jedné, tak můžu tu tabulku napsat takhle. Tohle to je ekvivalentní zápis. Takže tohle je v podstatě to, co my známe z jiných programovacích jazyků, se tomu říká třeba pole. Tak tady je to prostě pole, je v Lua jenom speciální případ tabulky, která shodou okolností má klíče v integerové hodnotě od jedničky jdoucí po jedné nahoru. Tady pod tím máte definici takové složitější tabulky, kdy jsou v podstatě, vidíte, že všechny ty zápisy, co jsem tady napsal, ty typy zápisů můžete mixovat v rámci jedné deklarace. Tím, kde je nadefinová jedna tabulka. Prázdná tabulka se nadefinuje prostě jenom tím, že dám tuple rovná se závorka, že jo, klasicky. Když to tohle je naopak zase velikánská tabulka, která na indexu 1 má 10, na indexu 2 má 20, na indexu 1 string, což je něco úplně jiného než index 1, pozor na to, jo. Na index 1 číslo, tady tenhle ten, na něm je 10, ale na indexu 1 string je 100, na indexu true, index s boolínskou hodnotou true, má hodnotu tohohle stringu. Index se stringovou hodnotou true má zase jinou hodnotu, 69. Tady vidíte, že indexem je prázdná tabulka. Jeho hodnotou je string tuple. Tady indexem je jiná prázdná tabulka v
protože žádné dvě tabulky nejsou stejné. Kdykoliv vytvořím novou tabulku, tak je to prostě nová tabulka. Tady to bylo dva. A tady definuju prázdnou funkci a tu použiju jako index, jako klíč a jeho hodnota je 1000. Takže i takováhle zvěrstva jdou, tohle je naprosto validní Lua tabulka. No. No, samozřejmě, všechno, opravdu úplně všechno, defaults jde použít jako index, jediný, co nejde nil nejde použít jako index, jinak úplně všechno. Samo to počítá od jedničky, ano, když použiju tenhle ten zápis, tak začínáme od jedničky. Ano, dotaz tam? Prosím? No, pokud bych to nadefinoval takhle, tak mám smůlu a už nikdy později se na to neodkážu, na tu tabulku. Takže tohle jako ano, v jistém způsobu, v smyslu, jako, asi bych těžko hledal případ, kdy tohle to jako k něčemu je, tahle ta definice, ale můžu těsně předtím si udělat T rovná se prázdná tabulka a pak to T použít tady jako index, což mimochodem zase podobně, jako jsem vám ukazoval, když definuju ty funkce, tak když nadefinuju novou tabulku, T rovná se prázdná tabulka a teď dám vytisknout T, tak vidím, že to je tabulka, která prostě má nějakou adresu. Když dám T2 rovná se prázdná tabulka, tak dám rovná se T, je to rovná se T2, je to jiná tabulka. Jo? Nikdy si nebudou dvě různé tabulky. I kdybych do nich uložil ty samé čísla dovou, tak se nikdy nebudou rovnat. Rovnají se dvě tabulky pouze v případě, že to je opravdu exaktně ta samá tabulka. Tabulky prostě se předávají odkazem jako referencí. Dokonce, tady jsme teda nakousli to, že tenhle ten způsob, to, že napíšu takovou prázdnou tabulku, se v Lua používá, když potřebuji nějaký jako unikátní hodnotu, kterou chci něco tagovat, tak nejjednodušeji získám unikátní tagovací hodnotu tím, že tam prostě přiřadím prázdnou tabulku. Může vám to připadat jako trochu jako zvěrstva, ale ty tabulky jsou opravdu natolik základní v té Lua a je to tak jako vypiplaný a fungují tak rychle, že je zcela běžný, že se takovéhle věci používají a vytvářejí se tam prostě spousty tabulek jenom proto, aby existovaly třeba jako v rámci jednoho jednořádkového příkazu a potom zase se z garbage kolektovaly, jak se jim sluší. Takhle teda definuju tabulky. Teďka, co můžu s těma tabulkama dělat? Po té, co ta tabulka existuje, dejme tomu, že mám nějakou hotovou tabulku, tak můžu do té už existující tabulky přiřadit nový klíč tímhletím způsobem, že tímhle k němu přistupuju. Buď k němu přistupuju, tímhletím přistupuju zpět. Tohle není přiřazování, tohle je, že přistupuju k tabulce. Když chci získat hodnotu klíče v tabulce, tak buď tímhle způsobem, nebo touhle zkrácenou notací. To je ekvivalentní. Jo? Dám příklad. Takže tady mám udělanou prázdnou tabulku, udělal jsem si prázdnou tabulku T a dám T A rovná se 100, T B rovná se 200. Teď vytisknu TA, je to 100, vytisknu T, je to dost velký, jo, předobrý. Tohle je to samý, to je prostě jenom syntakticky jinak zapsaný ten samý přístup ke stejnému prvku tabulky. Kdybych vytiskl tu tabulku, tak furt je to takhle jako nesmyslný. Já jsem si na to udělal takovou speciální tady knihovnu se speciálním názvem. Aha, tak moment, to se jmenuje jinak. Jak to, že se nemenuje? Ona se nemenuje Anal. Co se děje? Moment. Je tam. Nechce. Function require function arguments required near. Já jsem omylem včera asi jsem si nějak poškodil, moment. Co jsem s tím provedl? Včera jsem si poškodil Anal. Lua 50 function arguments required. Tak teď mě vidíte, jak tady naživo. Aha. Pardon. Furt to není ono? 52? Ne.
No jo. Já jsem si tam onem nakopíroval nějakou starou verzi, to je chybička. Tak, konečně. To jsem si udělal, aby program, který mi vypíše tu tabulku jako nějak podrobněji. Takže teď tu tabulku vypíšu. Aha, tak to taky není ono. Jo, protože tam teďka tu tabulku už nemám, samozřejmě. Takhle, ano, jistě. A se rovná 100, B se rovná 200. Vytisknu tabulku. Jo. Teďka, kdybych napsal... T, tabulka C rovná se hodnota true, tabulka D rovná se string true. Vytisknu, jo, vidíte ten rozdíl tady prostě mezi hodnotou true, boolínskou, a mezi stringem true. A přistupuju k tomu tímhletím způsobem nebo tím druhým způsobem. Opět analogicky, jako když napíšu vytisknout obsah proměnné, která neexistuje, je to nil, není to žádná chyba. Když vytisknu obsah tabulky, klíče, který neexistuje, je to nil, žádná chyba. Když chci smazat nějakou položku v té tabulce, opět použiju nil, přiřadím tam nil. Ta položka přestane existovat. Ale... Jo, C tam není. Takže tímhle jednoduchým způsobem se přirazuje do tabulek. Dá se to takhle jaksi mixovat, takhle se dá dělat úplně bez problémů vnořené tabulky, kdy tyhle ty tři zápisy na těch třech řádkách jsou ekvivalentní opět. Není to asi nic překvapivého, vzhledem tam k tomu, co jsem říkal předtím. Ano. No tak to samozřejmě spadne, protože tím se snažím volat klíč na hodnotě nil. A hodnota nil nemá klíče, takže mi to napíše, prostě pokoušíte se indexovat hodnotu nil. Jo, a můžete indexovat jenom tabulku, takže samozřejmě tohleto spadne. Dá se udělat, aby to nespadlo, ale k tomu se dostaneme za chvíli. Ve standardní role to nespadne. Ale a ještě taková specialitka. Jak jsem vám ukazoval to s těma účtama, tam to vypadalo jako, že volám něco, co vypadá jako objekty, a volal jsem to pomocí dvojtečky, což je zase jenom takový syntaktický sugar. Když napíšu tabulka, dvojtečka, název funkce a nějaké argumenty v závorce, tak to je úplně totéž, jako kdybych napsal tabulka, tečka, funkce, takže vlastně volám funkci, která je uložená na indexu fun v té tabulce tabulka, jako první argument z toho volání použiju tu samotnou tabulku a za to se přidají automaticky ty věci, co jsou v té závorce. Takže tímhletím já můžu emulovat něco jako objektově orientovaný volání, aniž bych měl prostě objektově orientovaný mechanismus v té Lue. Zase dostaneme se k detailům později. No a teď se dostáváme opravdu už jako k té hardcore věci, kterou ani třeba lidi, co tu Lue používají, tak ani nevědí, že to existuje, a je to přitom jedna z těch nejzajímavějších věcí, co v Lue jsou, to jsou takzvané metatabulky. Každá tabulka v Lue může mít maximálně jednu svou metatabulku přiřazenou. Přičemž metatabulka je opět tabulka. Takže ovšem, provádí se to tímhletím příkazem. Set metatable, to jsou dvě tabulky, a tím pádem se tabulka mttbl se stane metatabulkou tabulky tbl. Co to znamená, ta metatabulka? Ta metatabulka je obrovsky silný nástroj, pomocí kterého já můžu velmi zásadně předefinovat, jak se má chovat ta tabulka tabl. Ale opravdu jako hodně. To znamená, já můžu, když v té metatabulce mám pod klíčem podtržítko toString, mám nějakou funkci, tak tahle funkce se začne potom volat ve chvíli, kdy chci převádět tu tabulku na string. Pomocí toho jsem dosáhl, že když jsem tam tiskl ten účet, tak když jsem dal vytisknout účet, tak ten účet byla tabulka, ale nevytiskla se tabulka 0756, ale vytiskla se hodnota účtu a jeho měna, protože jsem předefinoval tu print funkci jeho. Můžu tabulku vydělit sedmi, v tom případě se zavolá funkce div v té metatabulce a tam si zase můžu dělat, co chci s tím. Můžu porovnávat tabulky jednu s druhou.
můžu přiřadit do tabulky číslo a ono se tam ale nepřiřadí a stane se něco úplně jiného, co mám nadefinovaný ve funkci, která se jmenuje potržítko new index. Můžu zavolat tabulku, jako kdyby to byla funkce s libovolnými argumenty. Jo? Provede se metoda call v metatabulce, kde se můžu mít, co chci. Konkrétně to mám ukázaný na tom příkladu s těma účtama, jak jsem vám předtím tam pouštěl. Kdy tady si class. Tady jsem si, tady na začátku těch účtů dávám require demo účty, dám require task, account. A přičemž ta account je prostě knihovnička, která je napsaná v čistý Lua a která mi zařídí to, že vlastně mám něco jako objekty potom. Takže co to udělá? Ono to vytvoří normální globální proměna, naprosto standardní globální proměna, která se nazve account velkými písmy a do ní se přiřadí tabulka, která má pouze jednu položku a to funkci new. Což je funkce, která vytvoří nový účet. Takže po tý, co se provede tady tato celá věc a pokračuje to demo, tak co? Tak tady, když volám account new, tak to není žádný speciální syntax pro volání knihoven, to je naprosto normální proměna. Account je úplně normální proměna, ve který je normální tabulka a z té tabulky se vezme položka pod klíčem new, což je funkce, který se přidají tyhle ty dva parametry. A ta funkce new teda dostane jako parametry jméno toho účtu a jeho měnu a vytvoří co? Do lokální proměny obě uloží pole, teda uloží opět tabulku, což která vlastně reprezentuje ten objekt a má položku name, jejíž hodnota je to name, který dostala, položku currency, jejíž hodnota je to ten string currency, který dostala a amount, kolik je tam peněz, je číslo 0. A téhle tabulce se pak přiřadí tabulka account mt, kterou mám tady nadefinuji jako lokální těsně předtím. A vrátí se ten objekt. No a tady se děje všechna ta magie v té tabulce account mt, kdy jednak tomu objektu dám každému teda jeho funkce ulož a vyber z toho účtu. Pak tam dám speciální funkci potržítko toString, kterou nadefinuji, co se má dít, když tu tabulku se budu chtít snažit vytisknout. A potom udělám tu věc, že tohle už je takový trošku jako bizarní, aby pokud takhle, abych to řekl jasně, když já tady potom volám na té tabulce, na těch tabulkách tady potom volám vyber. Tohle je prostě ten objekt typu účet, já na něm volám withdraw a nějakou tu náhodnou hodnotu. Když se tohle to stane, tak to vezme tu tabulku toho účtu, ve které je ta hodnota toho účtu, a pokusí se to v ní najít v té tabulce položku withdraw. Ta položka withdraw tam není. Ta tabulka, když si všimnete, ten samotný objekt toho účtu, ten má jenom tyhle ty tři klíče. Name, currency a amount. On nemá položku withdraw. A protože nemá položku withdraw, tak normálně by se ohlásila chyba, nebo normálně by to vrátilo nil, ale protože tam mám nadefinovanou tu metatabulku s položkou potržítko index, tak se zkusí ten klíč vyhledat v této náhradní tabulce, což je ta metatabulka samotná a tady ten withdraw existuje. Tohle už je trochu pokročilý, předpokládám, že asi ne všichni to chápete, ale nicméně prostě dají se takovýhle věci dělat jako velmi jednoduše. Tímhle tím jednoduchou konstrukční funkcí udělám, že každou tu tabulku, která tady vytvořím, tak jednak prostě se, když jí tisknu tu tabulku, tak se tiskne prostě místo table něco, se tiskne prostě krásně jako vydefinovaný to, co si nadefinuju. A každá z těch tabulek má tyhle ty funkce, aniž bych je tam ručně přidával do každý z nich. A ta metatabulka,
tuhle tu jednu metatabulku, když si vytvořím 100 účtů, tak všem těm 100 účtů se přiřadí ta jedna samá instance té jedné metatabulky. Takže ta metatabulka je definovaná jenom jednou a není to nějak jako náročný na paměť, jak vám může připadat, protože celý jako náročný na paměť je to jenom v tom, že každý ten účet má v sobě ten jeden, tu jednu jednoduchou referenci na tu metatabulku. Pokračujeme. Co zajímavého se dá dělat s těma metatabulkama? Představte si, že děláte nějakou hru a normální tabulka je ideální věc, ve které jednoduše uděláte, prostě máte tam nějaký nadefinovaný hráče, dejme tomu, že každý hráč má svoje jméno a svoje skóre. No a těch hráčů jsou miliardy, takže nemůžete mít všechny najednou v paměti, musíte si je odkládat někam na disk, ale vy byste chtěli, aby to bylo rychlejší, tak prostě si je chcete kešovat nějak, že jo, v paměti. To uděláte úplně jednoduše, protože každému hráči dáte nějaký jeho číselný ID, vytvoříte si normálně tabulku, která se jmenuje Players, a do té si pod tím číselným budete indexovat tím číselným ID a takhle si tam ukládat ty hráče. To je úplně triviální, jak si uděláte cache. Ovšem vzniká vám trošku problém s tím, že takhle budete muset si potom udělat nějakou funkci, která nějak čas od času bude tu tabulku projíždět a nějakým způsobem zjišťovat, že tenhle ten hráč už nějakou dobu nehrál a že teda je možný ho z té tabulky vymazat. Což je v podstatě jsou různé způsoby, jak to dělat, a všechny jsou dost jako komplikované. Lua nabízí jednu z metod, která bych řekl, že je krásně jednoduchá. Vy pomocí metatabulky opět řeknete, že ta tabulka players, který jsou ty hráči, že její values, to znamená její hodnoty, jsou takzvaná weak reference, slabá reference. To znamená, že když asi víte všichni, co je garbage collect, předpokládám, že jo? Když se provádí garbage collect, tak se zjistí všechny v Lua to je vlastně případ jenom tabulek, protože nic jiného se ne garbage collectuje, tak se zjistí všechny tabulky, na který není už žádná reference a ty se fyzicky smažou z paměti. A tady ten udělat tabulku, jejíž podtabulky mají takzvané weak reference, znamená, že to, že tato tabulka je tady v tom poli players, bude ten garbage collect ignorovat a smaže ji i přesto, že je v té tabulce. Takže já když tohle to udělám, když takhle nastavím tu metatabulku, tak to znamená, že ve chvíli prostě ten program běží, furt se tam něco alokuje dalšího a dalšího, protože běží, pak je přetečený nějaký limit, má být provedený garbage collect, a v tu chvíli, pokud tahle samá konkrétní tabulka není používaná ještě někde jinde v tom kódu, pokud je jenom tady v té cache, tak se normálně ta položka z té cache automaticky smaže. A pokud chci, tak si můžu ještě nadefinovat tady funkci GC pomocí té metatabulky, kterou si udělám, že ve chvíli, kdy se takhle přes ten garbage collect ta položka smaže, tak já ji tady uložím na disk, abych o ní nepřišel a abych mohl potom zase příjemně pokračovat. Takže tímhle si udělám poměrně jako pokročilou cache prostě v paměťovou pomocí nějakých prostě tří řádků programu v Lua. No a teď ještě taková zajímavá věc. Lua nemá globální proměnné vůbec. To, co jste si mysleli, že jsem vám ukazoval jako globální proměnné, tak ve skutečnosti je úplně to samé, jsou to klíče v proměnné podtržítko env. Podtržítko env je vlastně jediná globální proměnná, kterou Lua má. Čímž dochází k takovému zajímavému jako... Může to být paradox, to má nějakou hodnotu a v této tabulce, když dám... Aha, to nic, to ignorujte, tak to není paradox, protože tady s tím envem nemůžu manipulovat v tom interaktivním promptu. Ignorujte, nicméně znamená to, že ten globální environment, ve kterém jsou všechny proměnné, všechny prostě ty proměnné a všechny funkce, které znáte, já si můžu pomocí toho anal, doufám, že tam ještě je furt, se podívat, co v tom envu vlastně je. No a v tom envu je co? Tam jsou všechny funkce, které Lua má. Je to normální tabulka a všechny funkce, všechny knihovny, jako třeba mth, když si dám prostě mthp, tak co je mth? No mth je normální klíč v tabulce env a v něm je položka p, která má hodnotu 3,1415, takže to je úplně všechno. Takže já když, no. Jako
jako v podstatě disassemblovat si ty funkce, nebo... můžu pomocí knihovny Debug, ke který se dostanu, pomocí který si můžu dělat cokoliv. Tady jsem, nebo takhle, v tomhle případě, tady je zajímavý, že tady vidím, že prostě většina těch funkcí, ty funkce mají prostě, že to je function 2.0x něco a z tohohle já nepoznám ani, jestli to je funkce napsaná v Lua, nebo jestli to je funkce napsaná v C-čku. Tímhletím standardním způsobem to nepoznám, když prostě vytisknu její hodnotu, ale existuje debug tabulka, kde tyhle ty podrobnosti můžu zjistit. Takže samozřejmě já můžu udělat, pokud prostě chci, já nevím, dejme tomu ušetřit paměť, nebo pokud chci, aby pouštět nějaký kusy kódu někoho jiného, tak předtím, než ten kus kódu pustím, tak napíšu debug rovná se nil, no a tím prostě zruším debug knihovnu, kterou ta Lua má normálně úplně jednoduchým způsobem. Ještě jako další obzory se před námi otvírají díky tomu, že tabulka, ta globální tabulka env, vlastně, který je ta globální environment, to je tabulka jako každá jiná, jejíž hodnota se mimo jiný dá měnit. Já můžu napsat podtržítko env rovná se prázdná tabulka a od té chvíle má všechno, co dalšího, co dělám, se odehrává v novém globálním environmentu, který je zcela prázdný. Nebo do něj potom můžu přiřadit se zpátky do původní hodnotu, kterou si schovám do jiný proměny a tím se vrátím do původního environmentu. Takže prostě programově Lua je zajímavá tím, že celá konstrukce, prostě to, co vlastně jako normálně máme v normálních jazycích, většinou je jako odlišeno to, co se vytvoří tím kompilováním toho zdrojového kódu a ty data, které potom vznikají, když ten kód běží. Ne tak u Lua. U Lua v podstatě už když se vlastně kompiluje ten zdrojový kód, tak to vlastně je provádění programu, který jenom jak si vytvoří nějaký ty struktury z té paměti a potom při běhu můžu všechny ty struktury jednak analyzovat a jednak libovolně dynamicky měnit. Takže to umožňuje opravdu věci, jako že mám kusy kódu, já dejme tomu dělám prostě něco jako textovku v Lua, tak ty kusy kódu pro různé oblasti v té hře mám jako samostatný soubory zdrojový, který mám prostě v nějaký adresářové struktuře, která odpovídá tomu, jako že mám, dejme tomu, svět, lomeno město, lomeno ulice ve městě a odtamtud se ty zdrojový kusy toho zdrojáku berou, dynamicky se natahujou dovnitř, pak zase, když není potřeba, tak se prostě jim přiřadí nil, takže se smažou. Když se na tom disku změnějí, tak se pozná, jestli ten soubor změnil, automaticky se to updateuje a tak dále. Tam dotaz? No, v podstatě ty si můžeš myslet, že ten compiler, jako ty můžeš ignorovat většinou to, že existuje. Ty máš funkce, který se jmenuje dofile nebo loadfile, kterýma provedeš, prostě, kterým dáš jako argument kus kódu, ať už je to soubor na disku nebo string, a ten kus kódu se provede, jako kdyby celý ten kus kódu byla anonymní funkce a vrátí se hodnota té funkce. To, že mezi tím je nějaký mezikrok, kdy z toho vznikne bytecode, to tě bude zajímat, až když opravdu ti půjde jako vyloženě o detailní tunění prostě něčeho tam, kdy třeba budeš chtít, aby to bylo fakt rychlý a fakt krátký, tak prostě vůbec úplně můžeš rezignovat na ten zdrojový kód, ty zdrojáky si předem předkompilovat do toho, ten kompilátor jenom prostě zjišťuje, jestli tam není vyloženě syntaktická chyba. Předkompilovat si to předem do toho bytecodu, který jako je krátký a rychleji se samozřejmě nahrává než ty ASCII zdrojáky. Ale za chvíli se dostanu k tomu, že ona ta Lua je opravdu tak pekelně rychlá, že já jsem vlastně tohleto nikdy nepotřeboval. Teď se tady to rovnou dostáváme, já jsem třeba v té Lua programoval hodinky, který bohužel ten projekt jako je mrtvej, nebo jako nemůžete si je koupit. Takhle to vypadalo. Pustím bez zvuku. A tohle ještě teda, tady jako když byli na devboardu, potom opravdu to bylo tak, jestli to vešlo na ruku celý. A tam bylo zajímavé, že to mělo nějaký risk, poměrně slabý procesor a jsme to vyráběli, nebo teda já jsem v podstatě byl jako zaměstnán jedním člověkem, který si chtěl pro radost takhle jako nadesignovat hodinky. Byli jsme asi 3-4členný tým lidí a já jsem dostal za úkol, jak si dělat tam ten operační systém vymyslet na té vyšší úrovni, to znamená jako tu Lua. To znamená, že jsem si nadefinoval, co potřebuju, aby mi pro začátek, aby mi ten člověk, co dělal v C-čku, aby mi v tom C-čku naprogramoval věci, jako dělat nějak práce s bitmapama, jako vzít, načíst bitmapu z flash disku, zkombinovat dvě bitmapy,
prdnout bitmapu na určené souřadnice, na displej a tak dále. K tomuhle mi udělal rozhraní v Lua jednoduchý a já jsem to potom z Lua volal. S tím, že jsem plánoval, že zpočátku to udělám jako celý v té Lua, abych jenom si jako zjistil, že ten koncept funguje a potom postupně se budou ty důležitý kusy té Lua přepisovat do toho Cčka, což jako není problém, ta Lua je v podstatě na tohle dělaná. Ale nakonec to dopadlo tak, že vlastně tohle to nebylo potřeba. Že i takové věci, jako že když jsem podržel klávesu a teď se jako po té, co jsem jí chvíli držel, tak se začal provádět nějaký autorepeat, byl normálně napsaný v čistý Lua. Nebo tady, když vidíte, jsem v nějakém menu, v tom menu se pohybuju nahoru dolů, to vykreslování toho menu je dělaný tím způsobem, že na začátku já jsem si nakreslil normálně, v PNG jsem si nakreslil fonty, ty fonty jsem načet do paměti, pomocí Lua jsem tu bitmapu toho fontu rozsekal na malý bitmapy, pro každý písmeno jsem udělal, pro každý písmeno jsem udělal jednu položku v tabulce. Ty fonty třeba, jo, tam mám prostě, měl jsem normálně tabulka, která se jmenovala font a měla 127 položek, normálně indexovaná a v ní byly uložený prostě ty bitmapy a ty, takže když jsem cokoliv tisknul, tak jsem prostě tam bitmapoval tou Luou jeden znak po druhém na ten displej a vidíte, jako, že to jede celkem jako slušně a i když se tam dělali nějaký složitější grafické věci, tak myslím, že to nikdy nezabralo víc jak 2 MB paměti, včetně všeho se tam věželo. A tím se dostáváme k tomu, jak tohle je samozřejmě největší peklo toho, když developujete něco takovéhohle, tak je v tom, že teď zjistíte, že je tam nějaká chyba, tak si to musíte v tom počítači, kde to všechno máte, to teda opravíte, tam to nějak zkompilujete, pak to nějakým způsobem pošlete do toho zařízení, restartujete to zařízení a zjistíte, že jste udělali další chybu o řádek dál. A ta Lua vám umožňuje prostě ten systém debugování, samozřejmě první věc celá, jak jsem na tom začal pracovat, tak první věc, co bylo, jsem si naprogramoval takové jako debugovací prostředí, které spočívalo v tom, že já ve chvíli, když jsem zmáčknul nějakou kombinaci tří tlačítek na těch hodinkách, tak se na nejnižší úrovni spustil nějaký updater v těch hodinkách. Ty hodinky byly, který přes sériový protokol, přes sériový kabel se spojil s mým jednoduchým klientem v PCčku. Zjistil, u kterých zdrojových souborů Lua v tom PCčku se změnil jejich checksum, to znamená, že ty soubory se změnily. Jenom tyhle ty soubory se poslaly do těch hodinek a za chodu se tyhle ty kusy zdrojáků v těch hodinkách nahradily a okamžitě jsem prostě viděl tu upravenou funkčnost. Bez jakýhokoliv prostě kompilování, bez jakýhokoliv restartu. Což je prostě pro developera jako naprosto, nebo mně spíš připadá jako šílený, že bych v dnešní době prostě něco developoval a musel bych něco prostě kompilovat a čekat, až se to zkompiluje a znova spustí. Stejně tak, jestli znáte populární hru Legend of Grimrock, tak je hezký článek od jejich autorů na jejich webu, kdy veškerá logika té hry je taky psaná v Lua a on tam psal, jak opravdu odlaďoval, jak tam chodí ty rozměrný pavouci a mlátějí se s váma, tak prostě zatímco tam ty pavouci chodili, tak on tam v druhém okně prostě odlaďoval v Lua tu logiku toho jejich chování, že jo, a jenom dal prostě Ctrl S a ten pavouk začal chodit jinak. Takže prostě z hlediska developmentu tohle to je, bych řekl, docela úžasný. No, pokud jenom takové jako drobnosti k té serializaci, jedna třeba z základních věcí, ta Lua, jak jsem říkal, nemá nějaký způsob, jakým prostě většinou potřebujete, když vám běží nějaký program, tak si uložit nějaký jeho stav třeba že na disk, abyste potom příště mohli v tom stavu programovat. Lua na to nějaký standardní mechanismus nemá, ale ten mechanismus standardní si velmi, velmi snadno uděláte, protože jak jsem vám tam ukazoval tu funkci anal. Dejme tomu, jestli udělám tabulku. Dejme tomu takovouhle tabulku. No, ještě takhle, ještě do ní něco vnořím, to bude ono. Ještě do ní vnořím jinou tabulku. Tak. Ale. Já mám takovouhle tabulku a v ní další tabulku. A teďka jsem si udělal funkci, doufám, že bude fungovat, že jsem si ji nezmrvil tady v tom, ale jsem si vytvořil ještě nvsafe, funkci nvsafe, což znamená, že to je globální, pro mě vlastně globální funkce, je dobrý takhle explicitně tam psát ten env, aby z toho bylo jasný, že opravdu to zamýšlíte jako globální prostě proměnou,
která udělá to, že prostě uloží tady tenhle ten výstup toho anal uloží na disk do souboru. Takže napíšu save tu proměnou T do souboru data třeba. Ano. A teď udělám co? Teďka, když chci zpátky tu proměnou prostě nahrát, tak udělám jednoduchou věc. Použiju zvestavěný základní příkaz slovy dofile. A ono se to nahrálo zpátky. Je v tom nějaká magie? Není v tom vůbec žádná magie, protože já, když jsem to ukládal, tak jsem uložil tu definici té funkce a před ní jsem uložil do toho souboru slovo return. A tím vznikl validní kus kódu Lua, který se prostě potom převede a tím se mi vrátí ta hodnota zpátky. Tady vidíte... Ne... Jo, tady prostě jsem si vygeneroval kus kódu, který prostě si potom jako dám si na něj de facto jako eval a tím dostanu zpátky. Tímhle tím si běžně prostě ukládám i složitější struktury, když něco debuguju a často se ukáže, že vlastně je to tak rychlý a spolehlivý, že ani potom nemusím vymýšlet nějakou složitější databázi a mám to prostě v těch souborech takhle, protože ta Lua je opravdu tak rychlá. Přitom, když se takhle koukáte, může vám ještě připadat trošku jako neefektivní to, že dejme tomu, že mám takhle v programu nějakou hru, dejme tomu, a mám to jako, mám tam jako objektově orientovaný model, takže pro každý objekt v té hře, no pojď. To ano, protože to není nějak jako, tam není... Ta tabulka nemá definovaný nic jako pořadí svých prvků. Nic takového neexistuje. Já mám funkce, kterýma můžu iterovat tu tabulku, ale když iteruju prostě tu tabulku, všechny její klíče, tak nemám zaručený, v jakém pořadí je budu dostávat. A potom mám speciální funkci, která mi umožní prostě iterovat tu tabulku v integerových klíčích od jedničky do něčeho. Pokud tohle to potřebuju. Ale jako, jak to je uložený jako interně, tak tam nic jako pořadí toho definovaný není. Takže tam je to úplně jedno. No on není před klíčem T. To je nepochopení konceptu těch tabulek. Ta tabulka prostě má klíče 1, 2, 3, T a X. A jestli jako je T před X nebo X před T, to je nesmyslná otázka. Ta tabulka prostě má takovýhle klíče a je to, já bych si mohl upravit tu funkci anal, aby mi ty klíče vypisovala v nějakém pořadí, v jakém si řeknu, kdybych chtěl. Ale jako nic to nemění na tom, že to je, jako bývá to omyl lidí, kteří přicházejí z jiných jazyků, že se snaží prostě na to aplikovat to, co znají z jiných jazyků, nikoliv. Tím, že já mám Lua tabulku, která shodou okolností má klíče integerový od jedničky do desíti, má 10 položek, a potom smažu pátý klíč z nich, takže tam mám jenom klíče 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Tak tím pádem už to není, tím pádem jako to přestává mít ten význam, který to mělo původně a je to prostě jenom 9 náhodných klíčů. Nemůžu to iterovat prostě v nějakým, jako není definovaný něco jako pořadí. Pokud si samozřejmě nedefinuju svůj speciální iterátor, který mi to bude nějakým takovýmhle způsobem, který si představuju, iterovat. Ale abych teda řekl, představte si, že mám teda nějakou tu hru a tam mám, dejme tomu, tam se strašně střílí a pro každou kulku, která je ve vzduchu, mám vlastní tabulku, ve které je prostě, já nevím, položka X, Y a nějaký další. No a teďka ty klíče v té tabulce každý mají třeba nějaký jako opravdu dlouhej název. Třeba tam mám, já nevím, místo, abych si tam dal X a Y, tak si tam dám souřadnice X a souřadnice Y. Vám může připadat, že to je jako škoda paměti, protože vlastně budu tam mít 1000 takovýchhle tabulek a v každém z těch 1000 tabulek budu mít klíče, které budou 10 znakový stringy a budete mít tendenci dávat tam jednoznakový stringy, abyste ušetřili. A to je zbytečný, to nemusíte, protože Lua stringy, i když jako vám to může být jedno, tak interně jsou dělaný taky jako referencí. Takže když mám jeden dlouhý string v Lua 1000krát, tak ho mám v paměti pořád jenom jednou.
A ta Lua automaticky dělá, že všechny ty ostatní výskyty jeho jsou reference na ten samý string, takže stringy jsou nemutovatelné v Lue. A ve chvíli, kdy vytvoří nový string, tak ta Lua se podívá, jestli náhodou stejný string už jako v tom environmentu neexistuje, a pokud existuje, tak prostě ten nový je pouze referencí na ten starý. Říkám, to je zcela jaksi transparentní pro vás, vám to může být jedno jako programátorům, jenom vás upozorňuji na to, že je úplně jedno, jak dlouhý jsou třeba názvy vašich klíčů, nebo jak dlouhý máte nějaký svoje informační stringy v té Lue. Zabírá to v podstatě jenom o to víc paměti, že je delší ten zdrojový kód, ale při samotném běhu je to potom jedno. V týle. Chyby. Lua samozřejmě má to, co znáte, různé jako exceptions a tyhle ty věci zase ve spolupráci s debug knihovnou, kterou má, se s tím dají dělat veliké složité triky, to znamená, že já můžu, když se mi někde prostě v nějaký v hodně vnořený funkci něco zhroutí, tak já to můžu odchytit tu chybu, můžu si vydampovat interně celý jaksi stack, který v tu chvíli byl se všema podrobnostma, můžu zanalyzovat hodnoty všech proměnných v tu chvíli, kdy k té chybě došlo, a udělat s tím výsledkem cokoliv, buď ho poslat vejš do nějaký jiný funkce, nebo to vydampovat do nějakého chybového souboru. Opravdu zase fantazii se mezi nekladou, můžu si nadefinovat vlastní error handlery, který s tou chybou dělají úplně to, co chci. Stejně tak prostě to má assert, doporučuje se dávat všude, prostě když očekávám, že něco má nějakou hodnotu, dávat tam asserty, když to debuguju. Potom zase, když to celý mám oddebugovaný a nasazuju to do živého kódu a chci, aby to bylo jo, rychlý, tak udělám co? Tak jako první řádek v tom programu dám, že funkci assert nahradím jinou funkcí, která je prázdná a nedělá nic, a tím ušetřím trochu zase potom času při tom provádění. Jo, příklad, další takový větší příklad, který tady mám udělaný. Tady mám udělaný. Protože mám já nějakým způsobem potřebuju zjišťovat, jaký je kurz Bitcoinu, protože nějak se v tom snažím jako vydělávat miliony, tak jsem si potřeboval udělat funkci, která nějak mi počítá automaticky, za kolik na své stránce nabízím k prodeji a ke koupi prostě tyhle ty Bitcoiny. A potřebuju tudíž v reálném čase získávat a zpracovávat, teďka nevím, jestli nám najde internet, nebo proč se tam nic neobjevuje. Nicméně tahle ta funkce prostě bere, jo, z nějakého streamu, který je online někde na bitcoin.org, mi bere aktuální změny prostě kurzu Bitcoinu a ukládám je do nějakého, teď vidíte, že v tuhle chvíli jeden Bitcoin za $846, takže gratuluji všem, kteří to nakoupili za půl centu, ty Bitcoiny. A tohle to, jak to přichází od někud z toho internetu, tak já to ukládám do svého textového souboru na disku, který ten výsledný soubor vypadá, ale já tady mám problémy s tou klávesnicí trochu. Ukládám to do textového souboru, který má takovýhle formát. A teď zase si říkáte, co to je. Prostě každá ta nová transakce tam přidá prostě... Jo, pardon, moje chyba, takhle. Tak. Každá ta nová příchozí transakce bitcoinová mi přidá nový řádek do tohohle textového souboru, který vypadá to, že je tam event a zatím je, kolik bitcoinů bylo prodáno nebo koupeno, v jakém čase a za jakou cenu. Tady zase si říkáte, co to je za divný formát. Tím, že tohle to dělám, tak mi vzniká normální validní Lua program, protože to event je normální funkce, která má jeden parametr a to tuhle tu tabulku. A když potom já mám jiný program, který vždycky mi jako dynamicky generuje prostě tu nabídku a poptávku moji, tak ten program udělá co? Ten program provede tenhle ten celý textový soubor a předtím, než ho provede, tak nadefinuje nový environment, ve kterém je pouze v globální funkce event, která dostane prostě tuhle tu tabulku a vyhodnotí,
jestli ještě navíc tam je nějaký porovnávání, jestli ten timestamp bere to jenom ty timestampy, které jsou novější než 3 hodiny na zpátek a uloží si je do nějaké interní tabulky, z toho to spočte nějak poměrně složitě ten předpokládaný vývoj a odhadne to, za kolik bych to jako mohl asi tak chtít od lidí kupovat a prodávat, abych na tom neprodělal. Ten program Demo Bitcoin, tohle je ten program, který to teda bere z toho, který to bere tady od někač Jo, tady vidíte. A jak jsem říkal, Lua neumí dělat nic s internetem, tak jako jak to ta Lua, jako odkud to ta Lua bere, když to jako je internetový stream, no ona to bere, protože mám, že Linux, bere to prostě přes příkazovou řádku, já s tý Lua můžu spustit jakýkoliv příkaz a brát ho jako vstup prostě dat pro Lua. Takže já tady mám funkci, která se jmenuje Connect, která udělá co? Která otevře tohle ten příkaz, tohle jako příkazová, na příkazový řádce, že bych řadal Telnet, Bitcoin Charts, blablabla, na portu 22.07, že otevřu telnetem, otevřu prostě telnet, který se připojí k tomuhle serveru a to, co začne přicházet do toho telnetu, to znamená prostě ten stream těch řádků, to se mi tady potom fetchuje prostě do toho file descriptoru, odkud já to čtu, řádek po řádku. A tady pozor, tady používám GoTo. Ve chvíli, kdy zjistím, že žádný řádek nepřišel, to znamená, že to celý spadlo, ten telnet, protože se třeba přerušil internet nebo něco, tak ohlásím, že prostě jsme se odpojili. Vteřinu počkám, protože Lua nemá nic jako sleep, tak prostě provedu Linuxový příkaz sleep 1, vteřinu počkám. Pokud byl zmáčknutý escape při tom v rámci toho čekání, tak jako úplně odejdu, ale po té vteřině tady udělám go to connect a ono to go to není takový jako go to, ošklivé go to, které jste znali, tohle nové hezké go to, takže to go to správně pozná, že k němu došlo jako na jiné úrovni, patřičně jako upraví ten stack tak, jak má být upravený a vrátí se to tady semhle, aby se to znova připojilo. Což myslím, jako, že kdybych to go to neměl, tak by se to dělalo jako o dost komplikovanějc. No a ještě zajímavá je ta věc, že tohle to je vlastně nekonečný cyklus, pokud se teda neodpojím, tak je to nekonečný cyklus, který tady bere ty řádky, které přicházejí z toho serveru. A ty hodnoty, které přicházejí z toho serveru, posílá do nějaký funkce coroutine yield, kterou teda jako si říkáte, co to je. Nicméně prostě tohle je nekonečný cyklus, který jenom bere od někač ty řádky, co přicházejí z internetu a někam je posílá. A na té korutině vám demonstruji jeden zajímavý jako další techniku, kterou Lua umožňuje, která myslím, že není moc běžná. Že tady, když já mám, tady je ten samotný hlavní kus toho programu, který potřebuje do sebe načítat ty řádky a který nějakým způsobem z nich dělá ty kusy toho, co se ukládá na ten disk, ty řádky toho kódu, co se ukládá na ten disk. A tady si všimněte, že já když tohle dělám, tak já tady volám funkci get trade a dojde k té zajímavé věci, že já pomocí, tam všimněte si, že ta funkce, která to čte z toho internetu opravdu, tak to je nekonečný cyklus, který tady vlastně jako generuje ty jednotlivý řádky. Ale pomocí té funkce coroutine, kterou Lua má, se z toho kusu kódu, který aktivně generuje prostě nějaký data, se z něho stane naopak funkce, kterou já volám, aby mi pasivně ty data vracela. To je zase takový koncept, podle mě poměrně revoluční, který jako chvíli mi trvalo, než jsem jako hlava prostě ten mozek jako kolem toho omotal nějak, protože jsem to z jiných jazyků moc neznal, že ta Lua umožňuje, že já prostě udělám z nějaké funkce, to znamená, když říkám funkce, tak to může být hodně složitý, prostě obrovský složitý program. Já z toho programu, který něco generuje, vlastně udělám funkci, která může být libovolně volaná, vždycky jako provede jedno to generování a pak mi vrátí kontrolu zase mě do toho původního programu. A pomocí tohodle jsem já udělal třeba, jak jsem vám ukazoval na začátku s těma účtama, jak to mělo jakoby ten multitasking, tak Lua multitasking nemá, ale udělal jsem ho pomocí těch korutin. Takže vy, i když potřebujete udělat si nějakou hru, ve které máte prostě herní loop a potřebujete, aby se to chovalo nějak jakoby multitaskově, tak to v té Lua můžete udělat pomocí těch korutin, které, jak říkám,
nepodporují to, aby běželo víc procesů najednou, ale umožňují vám mezi nima jako zajímavě přepínat, že prostě kdykoliv v tom procesu je zavolaná tady ta funkce coroutine, tak ten proces je jakoby zakonzervovaný, úplně se někam uloží a pokračuje to v tom původním procesu tak dlouho, dokud zase není zavolaný ten proces, co je u toho ledu. To je také použitelné na různé chytré věci, včetně toho, že pomocí toho je možné udělat něco jako normální, regulární multitasking. Garbage collection, jak jsem říkal, má garbage collection. Garbage collection si můžete velmi customizovat v Lue. Když třeba děláte hru, která má být v reálném čase, tak není dobrý, když tam máte nějaké intenzivní výpočty. Teď zrovna uprostřed těch intenzivních výpočtů vám dojde ke garbage collectu a teď vidíte, že ta hra se vám zasekne. Takže já v té Lue můžu normálně pomocí standardní funkce garbage collect na chvilku vypnout, když dělám něco intenzivního a zapnout ho až za chvíli, nemohu dát, aby běžel méně agresivněji a tak dále. Má to debugovací knihovnu, jak jsem říkal, velmi složitou, pomocí který můžu analyzovat v podstatě v jakýkoliv chvíli detail stav všeho, co mám v paměti v stylu E, to znamená včetně jakých tam jsou funkcí, jaký mají lokální proměnný ty funkce, jaký mají ty up values a tak dále. Vůbec jsem se nezabýval interoperabilitou s tím C-čkem, která vlastně je to hlavní a pro to si najdete snadno, o tom se jako hodně píše. Dá se udělat, jak jsem třeba mluvil o těch hodinkách, ta Lua mohla pracovat s bitmapama, i když Lua nezná nic jako bitmapy, tak prostě je obecný objekt nového typu, o kterém jsem se ještě nezmiňoval, který se jmenuje user data, což je prostě jakýkoliv binární kus čehokoliv, se kterým ta Lua jako taková nemůže dělat vůbec nic, ale můžu si napsat prostě C funkce, kterými dělají nějaký rozhraní k tomu, takže prostě můžu mít potom třeba bitmapu a na ní volat nějaký funkce, což je všechno napsané v C, ale pro tu Lua se to tváří, jako kdyby to byl prostě Lua objekt v uvozovkách s Lua funkcema v uvozovkách a je jí to jedno. Tímhle způsobem můžu něco se naemulovat nejdřív v úplný Lua a potom to později převíst do C. No a ještě jsem chtěl říct, že nevím, jak to stihnu, ale že mám rozepsanou jako online knížku v Lue, kterou nějak pravděpodobně nebo určitě dám zadarmo k dispozici, ale nevím, kdy ji napíšu, takže sledujte můj blog a tam až tam bude záznam cíle přednášky, tak doufám, že tam napíšu něco, jak si seženete tu knihu. A no to asi, já jsem to asi taky vychlel hrozně moc, tak asi teď je čas, nebo kolik bývá nějakých 5 minut prostě na vaše úplně nejzajímavější dotazy, třeba úplně něco základního, co vám připadá divný na týlové, no. Já jsem v tom psal věci, které asi jako vy, no takhle, na mém webu je jako vícero aplikací v tom napsaných, jako mini aplikací, a kromě toho jsem, ta Lua je výborná, když potřebujete jako dělat rapidní development v tom stylu, že já jsem třeba vyvíjel nějaký jako speciální kombinaci online kasína s RPG hrou, prostě v podstatě úplně nějaký nový koncept to měl být. A udělal jsem si takový jako jednoduchý mockup, kdy to jako běželo, prostě byl to server, na něm prostě teda mi běžela Lua a ta vracela normálně HTML a to byly statické stránky a v nich bylo pomocí JavaScriptu něco. Mimochodem já třeba v té Lua, že nesnáším JavaScript, tak já si vám udělanou v Lue knihovnu, která mi generuje kusy JavaScriptu, který se potom jako posílají do toho browseru. A tam se hrozně snadno dělalo, že já jsem vždycky prostě v tom něco jako udělal, tady jsem udělal nějaký kus té hry, kde jsem ukradl nějakou grafiku od někač, nějak jsem tam sesmulil nějaký sprite, který přes Canvas jsem tam prostě s nima něco dělal. Šéf se na to podíval a říkal, jo, to je dobrý, ale tady by se to mělo chovat úplně jinak, když se klikne sendle, mělo by to být něco jiného. A opravdu v té Lue hrozně snadno jsem do druhého dne prostě tam udělal jako razantní změny a on se zase mohl podívat a takhle to se to iterovalo tak dlouho, než to mělo, až to spělo do stavu, kdy se jako mělo říct, jo, takhle to chceme a pak to někdo jiný naprogramoval. Prostě já jsem dělal ten rychlej development, protože ty nápady, které jsem dostával, se mi snáze přímo takhle přenesly do toho kódu, než abych je nějak jako sepisoval a snažil se je někomu vysvětlovat, protože opravdu v týlu je, když si řeknu cokoliv složitýho chci posílat od někud někam, tak rozhodování je jasný, bude to tabulka, nic jiného to být nemůže, musí to být tabulka. Takže prostě já si jenom řeknu, tady bude funkce, která bude něco s něčím dělat a to něco bude tabulka. A že si potom rozhodnu, že ta tabulka bude mít jako o 20 parametrů víc, nebo v ní budou vnořený 3 další tabulky, to už je jedno, to kdykoliv prostě udělám dodatečně. Tak asi poslední dotaz, co? No. Rozhodně. Jednak...
Zase asi bych musel chvíli přemýšlet, než by mě napad jako praktický použití tohodle, ale ta Lua opravdu je krásná v tom, jako že co není zakázáno, to je povoleno. A rozhodně není problém v tom, aby metatabulka, jako každá jiná tabulka, měla svou metatabulku. A rozhodně není problém v tom, aby byla jakákoliv rekurze mezi tabulkama. Já můžu dát prostě, že tabulka v tabulce je položka, která rekurzivně odkazuje na tu samou tabulku. Což je příklad třeba toho, když si chci vypsat hodnotu té proměnné podtržítko env, tak to je stejná, jako kdybych vypsal hodnotu podtržítko env, tečka, podtržítko env, tečka, podtržítko env, a je to ta samá hodnota, protože to ukazuje furt, že ho dokola na sebe. To je zase jako úplně normální věc v týhle. Ještě máme chvilku času? Já bych měl dotaz, chtěl jsem zeptat, jaká je kolem Lui jakoby komunita vývojářka, nebo jestli vůbec něco takového existuje, jestli je to obskurdita, nebo, pardon, a no, i ty knihovny, všechny, jestli se tak je vývojář, jsou vývojářské komunity, korem třeba těch různých aplikací, které Lua používají, jsou vývojářské komunity, které i třeba jako často ani nějak se nezmiňují moc o tom, že to vlastně je Lua, to, co mají v tom svým softwaru jako skriptovací jazyk. Jinak Lua má samozřejmě svoji komunitu, má nějaký mailing listy, má oficiální stránky, jsou, myslím, dvě velmi zajímavé knížky, jak programovat v Lua, ale tam je zajímavé to, že v podstatě v Lua ta Lua je tak jednoduchá, že tam jako moc není, tam není moc důvodů k tomu jako ptát se na nějaký dotazy, že proto mně se ta Lua líbí i kvůli tomu, že já když ní programuju, tak v podstatě já skoro nikdy nemám potřebu koukat se do jakýkoliv dokumentace, protože prostě těch funkcí je tam tak málo, že pro mě je příjemnější, když já si potřebuju nějaký JSON od někud stáhnout a interpretovat. Tak já, než bych si scháněl nějakou knihovnu k té Lua a zjišťoval si dokumentaci té knihovny a pak přicházel na to, že v ní jsou chyby a že funguje jinak, než chci, tak si prostě napíšu to parsování toho JSONu, si napíšu za 10 minut sám. Samozřejmě nefunguje to potom pro nějaký mezní případy, ale já to většinou potřebuju pro nějaký data, který vím, jak vypadají a vypadají vždycky stejně. Tak ta Lua má něco jako regular expressions, není to přesně stejný syntax jako regular expressions, ale jako je jim to podobný a je to velmi rychlý, umí to parsovat stringy a umí to zase použít ty metody toho funkcionálního programování na to parsování, takže tam jdou velice jako chytrý věci, že já můžu jakoby iterovat skrz nějaký výskyty něčeho ve stringu a na všechno z toho aplikovat nějakou svoji libovolnou funkci a tím mi vznikne něco zmutovaného nového. Ještě jsem se nezmínil, když mám tady v tom demo jednom ten cyklus u těch účtů, tady vidíte, že mám cykluju těma třema účtama, kdy i se mění od jedničky do trojky a proměná účet se mění postupně mezi těma třema účtama. A tady to ePayers účty, to je funkce, která mi umožní iterovat tímhletím polem, ale to je vystavěná funkce, ale já si můžu napsat libovolný počet svých dalších iterovacích funkcí, pomocí kterých potom můžu díky for nebo jiný, přes for iterovat přes jakoukoliv svoji kolekci nebo něco, co se tváří, jako že to je kolekce. A přitom je to implementovaný nějakým mým úplně interním, bizarním způsobem. A nezajímá mě to. A to je mimochodem, to jsem chtěl ještě teda říct, abych jenom nevychvaloval, to je jeden z, myslím, jako jedna z nevýhod Lua je, že to je dost problematický, pokud v tom má programovat nějakou velkou aplikaci tým lidí. Protože to je natolik customizovatelný, že v podstatě vy to musíte strašně dobře jako zdokumentovat, aby ty ostatní lidi věděli prostě, co vlastně se tam děje v kterou chvíli. A že jste si, jako že já jsem si usmyslil, že funkce print jako dělá něco jiného, než má. Ale což jako není můj problém, protože já dělám projekty, na kterých prostě můžu dělat sám a tam opravdu říkám posledních 5 let a ani nevím vlastně, jak se vyvíjí moc ty jiný skriptovací jazyky, protože posledních 5 let, pokud nemusím, tak prakticky nepoužívám na své programování čehokoliv nic jiného než Lua a Erlang. A jsem happy a přeju vám, abyste byli taky happy. A to je asi všecko. Tak já myslím, že to byla...
tak já myslím, že to byla pěkná tečka s tím happy. Ještě jsem chtěl zmínit, Franta má v 17.20 dole workshop, tak bych ho chtěl jen požádat, jestli by ho nepředstavil. Když... Prosím vás, 17.20 mám workshop pro ty lidi, kteří viděli můj workshop loňský, kdy jsem učil programátory, jak skládat hudbu, tak tam dole mám dva syntezátory a budu vás tam učit, jak se skládá hudba. Ale dal bych přednost lidem, kteří viděli tu přednášku loni, protože tam budu vycházet ze svých bizarních hudebních teorií, které jinak lidi neznají, ale jsou určené speciálně pro programátory, tak uvidíme, kolik se tam vejde. Jo, děkujeme.